Hezký den, milí diváci. Pojďme spolu přivítat Moniku Bentabetovou. Ahoj, buď u nás vítána. Ahoj, Alžbětko, dobrý den všem. Já se moc těším na tvůj výklad čísel. My jsme to divákům slíbili a taky své sliby plníme. A samozřejmě začneme jedničkou nebo nulou. Jejda, tak jsme tady opět spolu. Já jsem z toho opravdu velmi ráda. A předtím, než bych začala mluvit o číslech, jakoby, že třeba 0, 1, tak bych chtěla k tomu říct takový malinkatý úvod. Můžu, Alžbětko? Rozhodně. Já bych chtěla říct jednu věc, že existuje velmi mnoho typů numerologie a velmi mnoho typů výkladů čísel. A z toho důvodu bych právě chtěla říct, že samozřejmě o každém čísle, když bychom postavili do řady prostě profesionální specialisty přes čísla, tak by každý mohl k tomu říct něco jiného a každý by mohl mluvit o jednom čísle třeba týden. A taky záleží na tom, kde to číslo právě se nachází, v jaké části, jestli se budeme bavit o čísle na jako číslo popisné domu, můžeme se bavit o čísle jako v datumu narození, můžeme se bavit o čísle v pyramidě nebo vlastně v takovém numerologickém kalendáři. Takže když teďka si tady budeme povídat jakoby o číslech, o tom výkladu, tak bych chtěla právě divákům říct, že to není jakoby univerzální a že je to jenom taková ochutnávka, takové něco jakoby navíc, aby si do toho, co už vědí, si něco přidali. A nebo si zase něco ubrali. Ale není to absolutní pravda. Takže je to jenom taková jakoby nabídka ještě třeba něčeho navíc. No, ale já jsem zjistila, že každý v rámci čísel má i jako svoji vlastní pravdu. Já třeba pod určitými čísly mám svoje vlastní kódy. Takže když třeba vidím 22, tak vím, co to pro mě znamená, co jsem si tam jakoby dosadila. A to je taky zajímavé, že tohle funguje. Absolutně, protože už když vlastně řekneme číslo třeba jenom datumu narození, tak hodně lidí třeba říká, moje oblíbené číslo je den mého narození. Třeba i v mém případě. Já jsem se narodila 30. a v mém životě se stalo mnoho věcí. A dneska je 30. A zrovna včera jsem mamince napsala, to říkám, je na objednávku. To je na objednávku. To je fakt jako, to je právě taky, a velmi se mi to líbilo. A i to, že ty jsi třeba, když uvidíš 22, tak pro tebe to něco znamená a pro někoho to může znamenat něco jiného. A takhle to je. A já zrovna včera se mamince psala, mami, kdy jsi se vlastně vdávala, který to byl den? A maminka mě napsala, proč? Já říkám, tak mami, ty čísla, víš co, já se tak na to dělám. A ona mě na to napsala 30. Říkám, tak to je krásné, jako to je fakt, že ty čísla se neustále opakují a každý z nás má nějaké číslo, co se mu v životě objevuje pořád nebo opakuje. Já si myslím, že všechny kultury, co znám, tak se shodují v tom, že jednička je já. Prvenství. Ano. Máš to taky tak? Mám to taky tak. Vlastně symbolem jedničky, když se budeme bavit jakoby o geometrii čísel, že jo, tak je muž vzpřímený muž. A je to takové jako já. Ale já namísto toho, abychom mluvili o nějakém mystickém významu moc do hloubky těch čísel, já mám velmi ráda já. A to je to, že všichni rádi říkáme já, protože to já je jednička. Takže my si ani neuvědomujeme, že velmi často říkáme pořád já. Já jednička. Takže v každém z nás je trošku té jedničky. Ale chtěla bych říct, že si nebudeme povídat jenom o tom mystickém významu čísel, ale že bych chtěla spíš mluvit o takových konkrétních, praktických věcech, co by mohly být užitečné jakoby lidem. Co si o to myslíš? Můžeme? Já s tím naprosto souhlasím. Souhlasíš. Takže když třeba vezmeme číslo 1, tak mně se například vybaví člověk, když se budu bavit o charakteru člověka, tak se mi vybaví člověk, co je velmi kreativní. Je to jedno z nejkreativnějších vlastně čísel, co se týká charakteru. Ale vždycky tam mají takový háček. Jeden z těch háčků je, že oni jsou nesmírně kreativní, ale
často trpí nízkým sebevědomím. A to nízké sebevědomí u těch lidí právě vyvolává to, že oni jsou talentovaní, umí kreslit, umí malovat, umí třeba sochařinu dělat. Mají takové veliké vlohy, co se týká barev, umí navnímat barvy, můžou to být úžasní stylisti, designéři. Ale protože tam mají to nízké sebevědomí, tak si často neumí se prosadit. Neumí si říct, o to vlastně v uvozovkách si nechat zaplatit nebo se nechat ohodnotit. Takže nějakým způsobem v životě vlastně oni mají tu obrovskou kreativní energii, ale protože tam je to nižší sebevědomí, tak se často může stát, že se vlastně jakoby úplně zablokují a myslí si, že vlastně nejsou dost dobří a malujou si jenom tak doma pro zábavu nebo si vyšívají, protože fakt tam je obrovský talent té barvy. To, že vlastně ty věci jakoby ladí, mají takový krásný dar, ale schovávají ho. Takže já, jestli je tady nějaká jednička, co se na nás dívá, tak si má začít uvědomovat, že ten dar je opravdu veliký a že ne všichni umí malovat jako on. A má si začít uvědomovat, že ten zakopaný pes není v tom, že by někdo nešel na výstavu těch obrazů, co by namaloval, ale v tom, že má nižší sebevědomí. A potom, když vlastně člověk má to sebevědomí nižší a vidí, že ostatní lidi to zvládají, že to dávají, že tento zvládl a oni ne, tak se může stát, a tam jako každé to číslo má pozitivní a negativní, to už všichni víme, že jo, energie, tak člověk, která se nedokáže jakoby prosadit, tak se může vlastně uzavřít do sebe a může mít například problémy s obezitou, může mít problémy s tím, že se jakoby vůbec nebude projevovat, může začít být takový, že občas bude arrogantní na lidi, protože vlastně taky jakoby nepřejícný, ale on za to nemůže, jakoby, je to nízké sebevědomí, a z toho důvodu, protože já jsem maminka dvou dětí, a jedna z mých dcer byla jednička, nebo je jednička, tak je velmi důležité u těch dětí, co jsou jedničky, podporovat to sebevědomí. Velmi ho chválit. Když se ho na něco zeptám, toho dítěte, ať nachystá na stůl například, tak ho nechám, ať na ten stůl nachystá podle jeho. A potom ho pochválím, i když to bude naopak, nakřivo. Ale oni opravdu, ty jedničky, potřebují neustále být chválený, objímaný, nějakým způsobem prostě vyzdvihovány. Protože právě jednička je ten jeden. A oni se často vlastně sami v sobě mají pocit nebo se bojí, že vlastně zůstanou sami. Prosím tě, ještě se bavíme o tom myslení do jednička. Myslíš celkový součet data narození anebo den, v který jsme se narodili? Tady jde vlastně o součet data narození, když vyjde číslo 1. Ale kdybychom třeba chtěli mluvit o jedničce, co se týká numerologického kalendáře, to znamená zase období. Já vždycky říkám, že já osobně rozděluji numerologii na numerologii a charakter a numerologii a čas. Potom jsou ještě další jakoby věci, že se můžeme bavit o číslech nebo o numerologii, já nevím, kreditní karty, čísla popisného domu, značky na autě, že jo? Protože všude jsou čísla a opravdu každé jako to číslo má nějakou vibraci, má nějakou energii. Ale myslím si, že by i třeba diváky zajímalo, když někdo zažívá jedničkový rok. Jedničkový rok, to se často, a teďka vlastně, jak se to počítá, že jo? Jedničkový rok, jak se vlastně počítá? Počítá se tak, že vlastně se vezme den a měsíc narození a přičte se k tomu rok posledních narozenin. To znamená, jestli já jsem byla, nebo jsem narozená 30.5. a jsme v roce 2022, tak moje poslední narozeniny byly kdy? 30.5.2022. Takže vlastně sečtu
všechny čísla a vyjde mně nějaké číslo, já musím sečítat tak dlouho, aby vyšlo číslo od jedničky do devítky. Mm-hmm. Teďka třeba zase už diváky napadá, jasně, mistrovské čísla, 11, 22. Já jsem teďka v roce 5, mm-hmm. Ano. Ale protože se bavíme o jedničce. A to bude do 30.5.2023, máš rok vlastně v 5. Ano, mm-hmm. Ano, přesně tak. Takže takové ty předsevzetí, co lidi si dávají na začátku roku, mm-hmm. V mé zkušenosti, když za mnou přijdou klienti nebo lidé, tak když si vlastně vezmeš nějaké předsevzetí na začátku roku, ale jsi narozený no v únoru, v březnu, v září, v dubnu, tak většinou jako to nedotáhneš do konce. Takže ono je nejlepší si ty předsevzetí vlastně vzít, když se ti mění rok. Určitě. Čili na den tvých narozenin, takzvaně. Ano, ano. Mm. A já to tak jako, fakt jako by vnímám a radím ano. Lidem, aby v den svých narozenin neslavili vlastně jenom jako narozeniny, ale takový nový rok. Takový malý nový rok. Takže oslav si narozeniny se všema, jako s kým chceš, jako s rodinou, s přáteli, ale pak si najdi vždycky chvilenku pro tebe, sám pro sebe a vlastně si analyzuj nebo v sobě, v tom svém srdci se stotožní s tou vibrací toho čísla, toho roku, v kterém ty vlastně budeš. Mm-hmm. Je to opravdu velká síla a ty čísla jsou taky velcí rádci, mm-hmm. A můžou nám vždycky během celého toho roku nějakým způsobem pomáhat. A když já vím ten význam toho, jako toho roku, tak vím, jak to bude fungovat a jak vlastně ty vibrace na mě budou působit. Nebo co já si z toho roku můžu odnést. Rozumím. Vrátíme se teda ještě k té jedničce. Ano. To jsou teda lidi velmi šikovní, kreativní, ano. Ale s nízkým sebevědomím. Ano. Mě by zajímalo, jestli ty lidi jsou schopní třeba mít i manažerský posty nebo prostě být ředitelem, jestli mají to sebevědomí, když už mají takovou kreativitu, se vyšplhat třeba nebo dostat se i do vysokých řad. Absolutně ano, aha. Ale zase záleží to na tom, jak zapracují sami se sebou. Jedničky, že jo, jedna, lídr, samozřejmě no lídři napadlo, jsou na vrcholu. Ano. No jasně, že jsou to rození lídři. Ale může se tam právě bohužel stát to sebevědomí. Oni tam s tím jakoby bojují. No. Mhm. Takže když se neprojevují, a neprojevují tu vlastní kreativitu, tak právě naopak je to, že se uzavru a právě z nich ti lídři nebudou, ale když to pochopí a nechají to proudit, mm-hmm. Tu velmi krásnou energii, tak samozřejmě lídři a jsou schopni prostě nějakým způsobem vést skupiny lidí, podporovat je, mm-hmm. A dosahovat obrovských jakoby, cílů. Že? A jaký jsou jako rodiče? Jedničky jako rodiče, mm-hmm. To je perfektní taky otázka. Rodiče jako jedničky se může stát, že občas budou víc takoví ti, kteří jakoby žijí a nechají žít. Že budou takový spíš jakože... Benevolentní. Ano, víc benevolentní a takový jakože budou dávat víc tomu dítěti prostor, protože oni sami jako jedničky ho potřebují. Ale já jako chci říct, Alžbětko, že opravdu my se bavíme tak jako... Tak generálně, ano. Jasně, protože pak je vždycky potřeba se podívat na všechny ty čísla, že jo, a když se udělá potom rozbor, tak tam je to. Čili třeba, dejme tomu, kdybychom ke každému číslu přiřadili jednu vlastnost, dalo by se říct, že jednička rovná se svoboda, že miluju svoji svobodu? To ne, to bych spíš k jedničce dala kreativitu. Kreativitu a že její úkol je pracovat na sebe důvěře, jako věřit sám sobě v to, že má ten obrovský dar. Čili i v rodině budou děti podporovat kreativitě a prostě celkovým jakoby sebevyjádření. Ano, v sebevyjádření. A když jdete ven s dítětem
aby se nenudilo, tak mu raději než mobil do ruky, když je to jednička, tak mu dejte papír a tužku. A on si bude malovat, vyrábět, nebo mu vemte korálky, tak si bude navlíkat. A jaký jsou jako partneři ve vztazích? Jedničky, ty to mají takový zvláštní, protože oni na jedné straně, to už zase záleží jako navíc teda těch číslech, jo? Ale jednička si přeje, samozřejmě jako každé číslo, být v nějakém vztahu. Ale jedině pod tou podmínkou, že se ho ten druhý nebude ptát, kdy přijdeš, kam jdeš, s kým jdeš, jak dlouho tam budeš, co tam budeš dělat. Tam opravdu potřebují velký prostor. Velkou svobodu. Velkou svobodu. Ale z toho důvodu, protože oni jako na jedné straně, oni jsou rádi sami. Oni se rádi, jakoby, oni jsou taky jako hodně jako sebestřední. Ale na tom není nic špatného, protože my se vlastně od těch jedniček to máme učit. My se od těch jedniček máme učit to, že oni se o sebe jako tak jako víc starají a na prvním místě jsou jako oni, aby všechno jako vyhovovalo jim. Takže my se to od nich máme učit. To není špatné, když člověk je sebestředný. My si často právě myslíme, že musíme se pořád jako vynulovávat pro ostatní. A přitom to tak není. A jedničky nás vlastně učí to, že je v pořádku myslet i sám na sebe. A žít svůj potenciál. Čili ve vztahu se to velmi silně promítá a když mají vedle sebe někoho, kdo je třeba dvojka, tak určitě tím velmi strádá. Protože chce, aby všechno dělal s ním. Ano. A podřídil se i potřebám druhých. Ano. Což ta jednička asi moc ne, co? Ta jednička potřebuje fakt jakoby svůj prostor a když ona má náladu, tak je potom jako s tím partnerem a když se jí nechce, tak prostě potřebuje mít prostor. A často se stává, že právě jedničky, když teda jsou v tom vztahu a nakonec v tom vztahu zůstanou, tak se zase ale může stát, že se to jakoby přehoupne, že nakonec se stanou závislé na tom partnerovi. Takže oni buď to mají tu sílu a umí se jakoby vymanit, nebo se, jak bych to řekla, nějakým způsobem požádat o to, že potřebují prostor a když mají to nižší právě sebevědomí, tak je tam tendence, že nějakým způsobem se vynulují a pak žijou život někoho jiného. Ono fakt, víš, ono se o každém čísle dá povídat. Jak ve vztahu, tak v rodiči, tak ve zdraví. Tak v tom numerologickém kalendáři, že jo? Protože my jsme neřekli vlastně, co to znamená jedničkový rok. A co znamená jedničkový rok? No jedničkový rok znamená to, zase jenom tak jako povrchně, že jo? První věc je ta, že lidé se často můžou v tom jedničkovém roce cítit sami. Osamělí, že už je nevyhledávají tak ti přátelé. Najednou budou cítit takový to, že Ježišmarja, já jsem ještě minulý rok pořád mě všude někdo zval, pořád mě chtěli na každé oslavě a na každé lyžovačce a na každé grilovačce a teďka najednou jako mě nevolají. To znamená, že jako už jim nevyhovuju a teďka v jedničkovém roce se může stát, že ten člověk jako opravdu najednou se bude nacházet často sám. Ale to je v pořádku. To je v naprostém pořádku, protože vesmír si přeje jednu věc. Přeje si, aby ten člověk se naučil být sám a vlastně pochopil, že sám není. A lidi velmi trpí samotou a opuštěním. Já jsem sama. Já jsem sám. Nejsi sám. A ty jedničkové roky v nás vlastně učí k tomu, abychom pochopili, že nejsme sami. A abychom taky se naučili využít ten čas pro sebe. Ano, abychom se naučili využít čas pro sebe a i nějakým způsobem, když jsem sám v uvozovkách a když mám ten čas pro sebe, tak moje hlava a moje myšlenky fungují jinak. A může se opravdu stát taky, že jedničkový rok je rok, kde přijíždí, já vždycky říkám, že on přijíždí vlak
možností, vlak nových začátků. A když jsem v té skupině těch lidí, tak nestihnu do toho vlaku nastoupit. Ale když jsem sám, tak si všimnu, že ten vlak projíždí a prostě na něho skočím nebo do něho nastoupím. Mm. A tam mě vlastně začne úplně nový život. Takže ty jedničkové roky jsou krásný jako všechny ostatní. Moni, chtěla by si jedničkářům něco doporučit? Nějaký jakoby životní radu dát? Kdo se narodil v jedničce nebo prostě ano, kdo má rád jedničku? Nebojte se říct, že potřebujete obejmout a že občas máte strach, že zůstanete sami. A sami nejste. Podívejte se kolem sebe, kolik lidí tady je. A věřte tomu, že ten váš dar je opravdu velký. Ta kreativita. A prosím vás, čekáme tady na vás, abyste nám ukázali, co ve vás je. Úžasné. Děkujeme. Já děkuji tobě za pozvání. Ráda se stalo.